Pepa Peřina, dneska nejlepší hráč týmu UDH Panthers Uhřičice. Tady nám zhodnotíš dnešní utkání. Nevím, kde mám začít. Dneska už je to takový, že jsme z toho celkem frustrovaní. Myslím si, že dneska jsme třeli všichni až na krev. Šance jsme měli asi 6 tyček, pak bohužel dva takové lacinější góly a zase zápas byl prohraný. Takže tak, no, samozřejmě neskládáme zbraně a o to víc se musíme připravit do zbývajících dvou duelů. Protože víceméně už hrajeme vabank teďka, tak není na co se šetřit, na co čekat. No. Takže asi tak. Je fakt, že stav série 2-0 je poměrně drtivý, vzhledem k tomu, že oba dva zápasy skončily velmi těsně o gól a vlastně celou dobu se hrálo výsledek. Přesně tak, jako na jednu stranu je to samozřejmě dobře, že týmy jsou, je vidět, že jsou týmy vyrovnaný a rozhodují víceméně maličkosti v tom utkání, kvalita soupeře je samozřejmě vysoká, my se s tím snažíme vyrovnat, ale zatím bohužel vždycky o gol strádáme. Dneska ten závěr toho zápasu byl poměrně dramatický, vy jste si tam asi minutu a půl do konce brali oddechový čas. Měli jste něco speciálního připraveného na soupeře? Měli jsme chvilku klidu, kdy jsme si uhodnotili každý sám v hlavě, co chceme hrát. Bylo to spíš takový jako koncentrovat se na tu poslední minutku před závěrem a nabrat trošku síly, protože samozřejmě, když je člověk na krev, tak v závěru tkání už toho moc nezbývá, čau. Takže tak, nebylo to nic speciálního. Vy jste ji poměrně otáleli z powerplay, nakonec k němu myslím ani nedošlo. Nedošlo, je to tak, že známe kvality soupeře a víme, že přesilovky nějak netrénujeme nebo něco, takže spíš bychom to viděli jako výhodu pro soupeře než pro nás. Takže jsme po tady tomhle řešení vyšáhli. Co ty osobně v dnešním zápase? Máš tam zapsaný jeden gól? Já osobně, tak minimálně jeden gól, sice jedna asistence, ale mohlo toho padnout víc a asi jako nechali jsme tam všechno, jako když nikdo to neodflákl a prostě makali jsme jako jeden tým. Tak jo, ještě něco, co bys chtěl někomu vzkázat? Asi pozdravit. Ne, asi ne. Mami, tati, ahoj! Tak jo, díky za rozhovor, hodně štěstí do dalších zápasů. Díky. Ondřej Fidrmus, dneska nejlepší hráč týmu MH Select, tady nám zhodnotíš dnešní zápas. Jo, výborný hokej, myslím si, že vyrovnaný zápas, hodně šancí. A nakonec jsme měli o gol víc a asi trošku štěstička navíc. Myslím si, že to bylo hodně vyrovnaný, možná jsme byli slabší. Jsi byl dneska zvolený nejlepším hráčem týmu jako golman. Připadáš si, že dneska to byla skvělá forma pro tebe? A tak měl jsem trošku štěstí, jak párkrát to za mnou zazvonilo a lepilo se to na mě, no. Určitě se to dneska nějak povedlo. Je fakt, že kdyby se počítali tyčky, tak dneska soupeř vyhrál asi 3-0. Tak nějak to bylo, no a tyčka není gol. Co neletí na bránu, tak nemusím chytat. A jak se ti chytalo dneska? Jo, dneska dobře, výborně. Já mám radši tady ty svižnější hokej a lepší soupeře, takže mi to strašně bavilo dneska celý zápas. Takže zápas si zúžil soupeř podle tebe, když by to srovnal se Superligou? Jo, to se nedá srovnat, kluci byli moc šikovnější, rychlejší, fakt o úroveň výš. Ale my jsme měli super výběr a kluci v obraně byli výborní taky, takže super zápas. My, co jsme byli na tom předchozím zápasu, co se odehrál ve Výškově, tak jsme viděli strašnou plejádu branek, 8-7 to myslím skončilo. Dneska opět těsný výsledek, ale branek o poznání mý. Či myslíš, že to bylo způsobené? Říkali něco kluci nebo? Já jsem ve Výškově nebyl, takže těžko soudit. Asi fantastickým brankářem mám či jiným. Tak jo, ještě něco, co chci někomu vzkázat? Díky klukům za podporu. Strašně moc se pomohli v té obraně, takže není to určitě jenom moje vítězství. Takže díky. Tak jo, díky za rozhovor. Tak děkuji.